Já bych se chtěl dneska s tebou pobavit o právním auditu nemovitosti. Zkrátka říci, na co by si kupující měli dávat pozor a upozornit je na nejčastější chyby, nebo říct jim vlastně, jako, co, co podceňují při té obchodní transakci. Máš nějakou jednu konkrétní věc, která tě hned teď napadne, co třeba lidi jako nejvíc podceňují? Ano, jsou to určitě právní vady nemovitosti právní vady nemovitosti. Tím myslíš konkrétně co? To, co je zapsáno na listu vlastnictví typu jako zástava, exekuce. Ano, určitě jednou množinou těch případů je to, to, co ty říkáš, to, co je zapsáno na výpisu z katastru nemovitostí, ale na nemovitosti může být i spousta dalších právních vad, které třeba když se podíváme na to LVčku, tak hnedka nejsme schopni odhalit. A v tom já vidím vel, velké riziko, protože je potřeba, aby si každý kupující řádně toho prodávajícího prověřil, kladl mu ty správné otázky a v návaznosti podle toho, co zjistí, tak aby se to zakomponoval také do, do kupní smlouvy, protože mně se často stává, že smlouvní strany velmi pocení text té kupní smlouvy a ještě častěji text i rezervační smlouvy, která jí předchází a potom smlouvu uzavřou a může čekat velmi nepříjemné překvapení, kde třeba zjistí, že se koupili byt, ve kterém bydlí nájemce, o kterém nevěděli. To znamená, jaký je správný postup, když budu já kupující a dnes se budu podívat na prohlídku nějakého bytu, makléř nebo prodávající mi sdělí nějaké informace a já jsem rozhodnutý tu nemůžu to skoupit, protože se mi líbí a cena je dobrá. Jaký je ten postup? Podepsat s ním i hned rezervační smlouvu, abych si zajistil to, že mi to neuteče a pak jít třeba za tebou, za, za, advokátkou a připravit si kupní smlouvu? No bych předtím měl ještě něco, něco udělat? Tak je to, určitě je to ta druhá varianta, co říkáš, měl bys si opravdu řádně prověřit, jak, jak, toho prodávajícího, tak to nemovitost právě už před podpisem rezervační smlouvy. Mně se v praxi stává velmi často, že klienti za mnou přijdou v okamžiku, kdy už tu rezervační smlouvu mají podepsanou. Protože si myslí, že při podpisu rezervační smlouvy je v sázce v podstatě to blokovací depozitum, ale neuvědomují si, že rezervační smlouva v 95% případů má už povahu smlouvy o smlouvě budoucí kupní, kdy uh, oni se zavazují, že opravdu tu nemovitost koupí. A velmi často vůbec nemají v té rezervační smlouvě sjednány podmínky, za kterých se ta koupě uskuteční. Což je samozřejmě uh, obrovský problém, a uh, ti klienti se potom jsou ve velmi nevýhodné pozici v okamžiku, když mají složené rezervační depozitum a až teprve se s prodávajícím baví o tom, jak, jak třeba v jakých lhůtách bude složena kupní cena, kdy se nemovitost bude předávat a, a, tak dále. Ty jsi zmínila prověřit si prodávajícího. To je něco, co podle mě i z mých realitních zkušeností co skoro nikdo nedělá. Troufal bych si říct, že prakticky žádný klient tohle nedělá. Na co by se ty jenom v pár bodech zaměřila při prověření nebo při auditu toho prodávajícího. Na co by se zdívala? Ano, určitě je to, opravdu to skoro nikdo nedělá a přitom je to velmi jednoduché. Jedná se vlastně o dvě základní evidence, kam určitě stojí za to se podívat. První z nich je insolvenční rejstřík, který, který každý může najít na veřejně dostupné internetové stránce justice.cz. A druhý, druhý, rejstřík je centrální evidence exekucí. To už je registr, který je placený, ale opět každý si tam může danou protistranu prověřit a zaplatí za jeden výpis 60 korun, což si myslím, že je investice, která se určitě vyplatí. Ona, ta centrální evidence exekucí, není stoprocentní, je to tak na 80%, ale i tak je člověk Schopen tam nějaký ten problém odhalit. Protože je, je pravdou, že když je někdo problematický, tak většinou tam třeba nebudeme mít jednu exekuci, ale, ale 15. A třeba ta 16. tam není zapsaná, ale i tak už je potřeba mít se náhodně velkém pozoru. A když teda u prodávajícího zjistím, že má nějaký exekuce, předpokládám, že tady je ještě možný tu to skoupit. Určitě, ale je potřeba zvolit náročnější postup, je potřeba být mnohem obezřetnější při té transakci a navrhnout, navrhnout, řešení tak, aby ta nemovitost ideálně se, aby kupující nabil už bez těch, pokud jsou ty exekuce, protože často jsou ty exekuce na nemovitosti, aby se o těch uh, exekucí oprostila. A dále, dále, je potřeba také ověřit to, nebo zajistit to, že tam vlastně nespadne na tu nemovitost žádná exekuce v mezidobí mezi podpisem kupní smlouvy a podáním návrhu na vklad. Proto v těchto případech je potřeba uh, toho prodávajícího prověřit mnohem šířeji, nikoli pouze uh, na té justici, jak jsem říkala, na té insolvence a centrální evidenci exekucí, ale v těchto případech zpravidla děláme i prověření na soudech, na finančních úřadech, u zdravotních pojišťoven, třeba pokud se jedná o osobu, která má nějaké zaměstnance. A je potřeba opravdu všechny tyto instituce obeslat a pozjišťovat si, jestli tam nejsou ještě nějaké další dluhy. Chápu to správně, protože ne všechny exekuce jsou propsány právě na tu nemovitost? Ano, ano. Takže z listu vlastnictví nezjistím ne, nikdy ne, ne, 100% všechny Ne, bohužel všech ne. A ani z té centrální evidence exekucí, protože tyto zápisy jsou, jsou závislé vlastně na tom, jak to tam ti exekutoři oznámí. A exekutoři toho mají hodně a mají na to i nějaké lhuty. A, a určitě to není 100 je to tak na 80%. Proto se právě dělají ta prověření i třeba na těch soudech a tak dále, na dalších institucích. Děkuji za objasnění. A když se vrátíme ještě k tomu insolvenčnímu rejstříku, tak naopak v tom insolvenčním rejstříku, pokud najdu nějaký. Jak se to nazývá, pozitivní záznam? Ano. Záznam. Hmm. Tak ale pokud se nepletu v ten okamžik, já nejsem schopen tu nemovitost nabít, neboť prodávající, který je v insolvenci, tak by správně neměl prodat nemovitost. Ano, neboť protože za jedná insolvenční zprávce. Ano, protože ono je omezen v tom nakládání se svým majetkem a tím pádem s tou nemovitostí opravdu nemůže, nemůže disponovat. Někde jsem slyšel, že by bylo dobré zaměřit se ještě na takzvaný termín rodinná domácnost, říkám to správně, nový občanský zákoník, mohla bys to víc objasnit, čeho se to týká? No. Celý rozhovor najdete na stránce realitníinvestoři.cz Neváhejte a připojte se do uzavřené komunity realitních investorů. Stojí to za to.